Víš, za mojich mladých časů, tedy jsme se inaštukli. Za mojou frajerku raz chodil jeden ze Záhoria. Nějakých 15 kilometrů. Mňa to tak najedovalo, raz po obede jsem se za ním vybral. To jste mali vidět, to byla kuca paca. Ten to dostal. A jako jsi se dostal domů, no? No v plachte, na voze. Domů je hej, vem, to byli tedy čas. Pamatáte si na Macáka? No jak? No na Voráka. To vám byl mládenec. Ten měl taký rezký krok, že když šel po našem seneckém jarmaku, všetky krávy se po něm ohlédali a šuškali si. Jíha, to by byl ale vůl. Ale jiná se dobře oženil. Ženu mal jako průty, tenučku. Tak když si sadla na korunu, tak ještě 80 haljerů trčal. Ale svekrušu, a i těj trčalo 80 haljerů, ale ze 100 korunáč. A jaká škrata to byla, ta, keď kukla do mlieka, hled skyslo. Na Martin, na čo ty desík cestuješ? Na prečo? Na keď už máš vlasy spakované. No jakože? Ale myš len tak, že nepotřebuješ ani reben, ani kefu, stačí ti handra na prach. Ej, už je po bitke! Na čo ty tu kvasnica robíš? Čo prešlapuješ a kocúr v plevách? Však máš vartovat mesto. Však nám to zlodeji všecko rozkradnú. Kdo by krádel? Čas je všetci tu!